Takže čau čau lidi a vítejte u dalšího zaklínače. A dnes budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili, respektive dneska si uděláme zakázku. Je to pod mou úroveň, je to na 29, já jsem 30. A to nejhledanější na Skellige. Vůbec nevím, co se tady bude dít, tak to zjistíme. Najdi místo, kde zaútočili příšery. Jo. Řekl bych, že jsem to našel. Jo. Odd. Looks like he died of old age, not because a necker ripped him apart. Co kůň? Gashes like claw marks in its flanks. Od pařátu, aha. Lockjaw and a warped spine, like it might have died of tetanus. Jo. Co to? No to teda ne. Something tells me that was no accident. Better investigate. Jo jo. To rozhodně nebyla náhoda tohle. Tudy letěl. Looks fresh. Boulder must have rolled through here. No jasně, že se valel tudy, tyjo. Ze zhora tady. To je odsaď. Boulder started here. Jo jo. I see some tracks. Necker. Necker. Must have waded through mud before arriving here. Jo jo, prošel blátem. Nejspíš teda doufám. Šel tudy. A vlci. Bílí vlci. Jak vám chutná můj novej ocelovej meč, který jsem ještě nezkoušel. Máte tu čest být první. Ostatně ani ten můj novej, ten měsíční čepel, ten můj novej stříbrný meč jsem taky ještě nezkoušel. Tak co tu máme? Stopy jdou tu. Tady mám něco najít, ale... Ne, ne, stopy jdou tu. Tudy to stopa pokračuje. Ale něco je tady, nebo co tady mám dělat? Jo, do jeskynky to šlo. Aha. Někdo mě nemá rád prostě. Nějakej, nevím, nějakej tvor. Endriagi. Teda hledal, čekal jsem tady všechno, ale Endriagi ne. Tak pojďte už, mršky. Pojď. Vaše jedový zadky mě fakt štvou. Endriagská dělnice jsou poměrně lehčí. Ale ne, když jich je kvanta. Krabopavouk? Tady mají i krabopavouka. Už hemni. Bum, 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 bum. Bum. Tak co pak to tu máme hezkého? Zajímavý, zajímavý. Všechno to tady prolutit hezky. Nenechat tu kámen na kameni. Ať to bylo cokoliv, lezlo to tudy. A tudy to šlo.
Tak co pak to tu máme? Nekří noha. Jo. Jako by to nebyl Necker. Jak kdyby nějaký dítě, co si hrálo na Neckera. Podezřelé, že to by tady čím dál tím víc podezřeli. Tady je Necker samotnej. Rozpáraní Neckři jsou tam. Jo. Would think to hang drawings in a place like this. Looks like the work of a child or someone who's damned clumsy with a quill. Yeah. Two sticks protruding above the shoulder. Think that might be me. Yeah, to jsem já, no. Is that a wagon? And here's where that boulder almost crushed me. Yeah. Necker tracks near the boulder. Now I know where they came from. Just wonder who actually left them. These sticks are Endriga's. Guess they were supposed to finish me off. All in all, a pretty elaborate. To myslný plán. This must be the meeting place. Looks like. Vydej se v noci na setkání pletichářů. Tak schválně, kdo pak to bude? Je to 20 kousek. Ježíš, to jsou Neckři. Jsem potřeboval strašně moc teďka. Ale pokud nic, tak aspoň se mě budou hodit jejich oči, jestli z nich bude. Jaký Neckří oko by bylo? Tak, pohodě. Jdeme na místo setkání. A dám si tam meditačku do večera. Honem nějaký hápka dobít. Už nemám moc jídla, tyjo, co budu dělat. To není moc daleko ani, tyjo. Aspoň se kdo vím, kdo, jak a kdy. Tady něco je? Ne. Každopádně. Dám si kven, dám si kuši. A dáme meditačku, hezky do večera, do půlnoci. Tak 6 hodin stačí. Must be the place. You can come out. I've seen your plan. Besides, I can hear you. Yeah. One's wheezing like a broken bellows. Another's panting frantically like a deer caught in a trap. And the third should really take something for that throat. I'd try thyme extract. Jo, tak přišel, jo. Dobrý, jo. O co tady jde? Someone care to explain what's going on here? What's going on is that you're down there, and we're up here. That's a situation I can fix quickly. Litchy thingy no dum dum. The pounding litchy thingy swoop man. Polivka, jo? Teď jaká polivka? I caught ya. You're at our mercy now, and we're none too merciful. Yeah. Oh really? Fact is, I could just turn around and. Hold it held! Litchy thingy, glum glum, shut my window, why is not already in the shrimp? You were to... Ale prosím tě. We never said nothing about... Not a thing. We were just supposed to... So Litchy thingy, as I believe you... Aha. ...is a murderer. Like the rest of them. Like... Awful sorry about your wench. We all are. A Doppler. But this Witcher didn't kill her.
and we can't very well punish him for another's crime. He has much to answer for. But he spared a golden dragon. So what? What about Verena? The Brooks of... Pomohl jsem už mnoha příšerám. Verena killed many an innocent. I had to do something, but I've helped monsters. Yes? Who? Postil jsem Selmu. Selma, a succubus in Novigrad. Let her go free, even though I knew she'd killed some guardsmen. You mean... Even when you know a monster's killed someone, you don't hurt them? If it had good reason, yeah, sometimes. Don't make me laugh. That's not nearly enough. Ušetřil jsem bác. I spared the troll named Whamawam, though I knew he'd killed some miners. Holy no! Make yumma yum elfy swoop. And, yumma yum sis. You see? He's not that bad. We should... Let him go! I won't hurt you. I kill monsters, true. It's my job. You hate us! Humans hate you all. Because they don't know you. Don't know which... Only witchers stand between you and humans. Uh-huh. We kill dangerous monsters. So you say now. You don't. Could have killed you. I believe him. We should let... I'm all for it. Let witchy! Yeah. Fool! A just witcher! A kind! Let it rest! This is not the way! You shan't bring Adalia back! Stay! No to je super! Vlkodlak! No tak jo, tak jako vypadá to, že jste ujednali nějaký mír, dejme tomu, ale tady ten vlkodlak se jen tak nevzdává, prej očividně. Tak už hebni. Prostě se nevzdáš. Zdej to po Adelaidu, ti to nevrátí, kámo. Očividně ti to za to stálo, kámo, viď? Jo. That's a right shame. I was different once. Should never have let him talk us into this. Jo. Here, a little something from us. So you'll remember not all monsters are dangerous. Thanks. Díky, Anise. Boty z nekřivšnic, co to je? Ale jsou lepší, tak si je zatím nandám. Vypadají sice fakt jako, no, příšerně, ale to je jedno. Každopádně, dál to máme. Pohřešovaný syn. Na Skellige. Tak se jdeme podívat na zoubek. Každopádně je to úplně zajímavý, jak se dali 4 příšery dohromady a my mě dostali. Ale vlastně do toho všechny ty příšery do toho šly jen kvůli tomu, že ten vlkodlak je navedl. A přitom mě nechtěli nic udělat. Jenom mě vyhnat nebo vystrašit říkalo. Ale říkali. A co se asi chápu, no, že ten vlkodlak prostě přišel do tu svoju vlkodlačicu. No takže chtěla by aby zaklínači zaplatili na jednu stranu. Takže to zase jako trošku chápu. Ale neměla absolutní šanci. Každopádně jo, takže co to tady je? Zbojnický tábor! Hoši! Chcete ochutnat můj nový mečík? Na příchu to celý. Tak, další down. Další down. Další down. Další down a bom.
Bylinkář, jo? Můžu se podívat? Co prodáváš, kam? Yes, prodává písečnice, kam? Ty jsi zlatej a tu balisu prodává taky. Kam, ty jsi zlatej. Díky, no. Dej se. Tak já si hezky udělám. Zelený mutagen, silný, modrý. Další silný modrý. Bílý horacka. Potřebuju ho na něco teď? Asi ne, ale možná nahoře si můžu udělat rubedo. Nigredo si udělám, to si bude určitě hodit. A rubedo taky. No, to už nemám bílý horacka. Ty už se mi nic cenu nemají, ne? To nemá cenu ani lutit. Každopádně jedeme k tomu hradu, kde by se měl nacházet náš milý. Tam možná najdeme toho synáčka. Tak jedem klepno. Klepno už zase jedeš ten tvůj styl, jo? Klepná to je její jezdění, jo. Tak, ale už tam budem. Tady bude někde ten rozpadlej hrát, jo, už ho vidím tady přede mnou. Tak stále co se dozvíme o pohřešovaném synovi. Řekl bych, že jsem ho našel. Fang and claw wounds all over the body. But those indicate feeding. He died from a blow to the head. Co je toto? Nějaký stopy? The fiend. Ugly. Jasně, Morbun, zabij běsa, řekl bych, že jsem našel příčinu smrti. Bestiář, co byl běs? Běs to byl... Relikt, jasně. Proti reliktům je jaký? Opřeludům, upírům, zlobravitým, drakovitým, hybridům, krofágům, magickým bytostem, prokletým, mizovitým reliktům, tady ten. Tak, pojď, mrško. Jaký znamení pat platí? Já to jsem se taky mohl podívat, že? Běsové, co na ně platí? Ono, Javlova pecka a Samum. Co mám na vyšší úroveň? Vylepšení Samum, dračí sen, tančící hvězda, měsíční prach, vylepšená Ďáblova pecka, dvě meritová petarda. Vylepšený Samum. To můžu zahodit, já mám ty lepší. Já mám ty dvimeritový, prvotřídně dvimeritový. Takže samo má Ďáblovo pecka. Uvidíme. To máš, kámo. To na něj neplatí žádný znamení. Mně přijde divný. Ale už chcípni. Tady máš. Samum. Co se děje? Kam zmizel? Kde je? Ran off to its lair to lick its wounds. Need to track it down. Aha. Need only the entrails. Fussy. No Olvay here. Maybe the fiend dragged him off. I want to look around some. Počkej, tady je zaklínacká zbroj. Ale kde? Vypadalo to jako vlčí.
Počkej, že by to bylo... Vlka 3? Ne, Vlka 3 to nebude. Tak Vlka 4? Jo, jedno je tady, jo, tady. Vyjednávač. To je čtyřikrát ten stejný loot? Jo. Tady někde bude čistka. Ran this way. Utekl tudy. Každopádně tady někde je čestka. Já ho potřebuju najít. Má v sobě velice důležitý věci. Tady vevnitř není. Já spíš nevím, jestli ho mám hledat dole, anebo nahoře. Ale řekl bych, že když je tady, tady je nějaká... Jo, tak dobrý. Tak v pohodě a teď zpátky na pohřešovanýho syna. Najdi běsovo doupě. Jo, už běžím na tom. Do prčic. Běžel přes ten most. Tudy má. Jo, tudy. Tudy. Tady to vzal dolů. Že by on bydlel tady. Aha. Dědictví. Najdi poklad. To je truhla. Tak. To je úplně rozdělané tohle. Co je ten meč, co jsem dostal? Je dobré. Ten... No, krvomeč je špatné, ale podává se za dobrý peníze. To je ten rubač. Tak je to dobrý. Ani medvěda zabil. Dobrý věc, no dobrý. Tudy šel. Jo. Už ho slyším. Tady je mrška. Morvunde, tentokrát nikam nepůjdeš, ťáde. Pojď si. Tu máš ďáblovu pecku. Doprčit. Pojď se, Morvunde. A tu máš, Morvunde. No je mrtvej. Tak moc, že je tady toto dítě, tady ten, co jsem hledal ho. Yellow tunic. Must be Olvi. Jo, to je Olvi. No tak jsme ho našli, no. Chudák maličkej. Dlouhý spár? Co to je za meč, ale ať je to, co to chce, tak to chci zkusit hnedka. Jo, pomstil jsem ho. A teď ten meč. On je horší. To snad ne. Teď je to taková katana obrovská. No jo, no. Holce každý den nepoštěstí. Tak jedem. Jedem za Odenem. Ne, Odhenem, tak. Dám mu to. A jsem zvědav, co mi řekne. Že děkuje moc, divoký koně, ale...
Mně moc děkuje, že jsem pomstil jeho syna. Ode ne. Ne, odhe ne. Tak, Ranvak. Tamhle sedí. On ví, co mu řeknu, no. Je špatné. Bad ones. Your son's dead, killed by a fiend. All I could do was avenge him. Jo, jo. I told him, son, nothing good ever came out of Pharaoh. Jo, jo. Your reward is gold. Díky, odhene. No, 31, výborně. Jsem rozhodný, jsem na 100% rozhodlej. Tak moment, že si sem dám. Ne, vlastně ne. Já si tam chci toto. Tu snášenlivost a dám si tam silný zelenej. Tak. Ale, já si tady dám meditačku do rána. Takhle. No a aby toho nebylo úplně málo, tak ještě půjdeme vzít nějakou část zbroje. Tak co je nejblíž? Toto je tady. Toto je v kousek od toho a toto je na v Lofotech. No, tak já půjdu asi pro tady tu, to je nejbliž Firedestalu. Firedestal. Lepno! Jedem! 273 korun. Kámo, neřesej se, ještě se zmá, ty ho tady rozbiješ. Tudy vzhůru. Jo, tady už jsem byl jednou, to byli zbojníci. A teď jsou tady ty harpie. Ne, ty EU. Spadni na zem. Erin je. Hezky, boom. Hezky, boom, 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 boom. Spadni na tu zem. Tak ty už se taky nezvedne, žolka. Někde tady je značka zaklínacká. Na stropě. Jo, už se dodívat, kde to je. Kde by mohla být tak čestka s pokladem? Tak. Kdo ví, jestli to ty harpie nemají v tom hnízdě? Nemají, nemají. Čestka. Tady je to všude jako nějak zadělaný. Třeba v té věži by to mohlo být, ale to už je mimo tu oblast. Nahoře na té hradbě. Dá se tam nějak dostat vůbec? Vygrade, vylez to. A, jsem tady. A, tady je to.
Mám to. Prvotřídní vlčí zbroj. Tak, co tu máme dále na seznamu? Na to se podíváme hnedka. Tady si jedu dolů. Zpátky do ty dědiny. A odsud pojedu nahoru. Respektive se někam jako na rychle cestuju. Do Aribjornu. Aribjorn. To zní hezky. Takový město dědiny. Co jsem to řekl? Ne, takový jméno dědiny, tak ano. Dopádně. No to bude vylepšení stříbrného meče. No jedem. Onem dolů a jsme tu. Tady někde musí být ten symbol. No ale kde? Nemusí třeba nahoře někde tady. Takže by byla níž třeba. Někde níž tady. Aha, to bylo lehký, co jsem nečekal. Tak. Tak no, vrátíme se zpátky. Tamhle je ta dědina. No a odsud dělám rychlý cestování k té další části. Tak. A ta poslední část je tady na tom ostrovu na Ulofot. Ulofote. Tak. Nazdar. Telefon dlouho jsme se neviděli. Jumpni to. Dobře. Teď to vem tady. Klepno. Go. Ty nedokážeš to tam obět? Tak to vem aspoň takhle, když už nic. A jedem. To je na kopečku, jo, někde. Tady to si pamatuju, tady ho měli Ciri. V té vzpomínce. Jasně, tady se leze nahoru. Yes, tak. To dole, jo. No, Kven. Louč. Adem. Do prčic. Schovej to, Geralte. Dej to pryč. Do prčic. Nějak golem nějakej. Počkej, já si dám. Spotřebu na černou plíseň. Tak prej nejsem úplně v pohodě. Až topka rychle, ještě nedoplňuje hádka. Jo, ale ono je to nahoře. On tady je golem někde. Jo, ledovej troll je to dokonce. Hošku, nazdar. Kámo, ti bys do mě neutočil, já ti nic neudělal. Bum. Tak už cítni. Hodnej.
Nějaká značka někde tady. Jo, tady je. Prostě povídám, že to je nějaká z těch cestek dole. No jasně, tady je těch cestek mraky. Jo, tak super, nashledanou. Tak. To byla poslední část. Jo, vlka 4. Má nepochybně poslední část. A teď už zbývá najít. A na celý prvotřídní set mě zbývají najít na kres, na boty a na vylepšení kalhot. A jinak mám už celý set. No. Tak jeď, kámo, jeď. No. Už jsem zpátky v Lofotech. Jo, Lofoty, bingo. Tak a kam teď? Jedna je tady. Rozvalený dorf. A druhá je tady, stará hláska. Tak já půjdu na rozvalený dorf. Budu se snažit, abych do příštího dílu měl už celou tu zbroj na sobě, novou. To jsou ohnílci. Ne, žrouni. Konec konců, oni jak vybuchujou, to vyjde na stejno, že? No to si nemusím dělat starosti. No to taky ne. Tak hezky jste prdli všichni na nás. Tak. Jo, moment, já jdu sem k tomuhle. Tady k tomu hradu. Jo, tady je značka. Je to velký jak 100 dolar tady, než to najdu. Já bych tu česku dal třeba... A, tady je schovaná nějak, jasně. Tak na ten druhý dolů, já dojdu k tomu... tomu rozcestníku dolů. A dám si zase rychlý cestování, yes. To jsme na Udviku teď vlastně, že? Jo, jsme na Udviku. Takže tu máme rozcestník. Hezky sem nahoru. Na starou hlásku. A tam najdeme poslední část prvotřídní vlčí zbroje. Tak jako něco mě říká, že ta čestka bude asi tady někde jako v té vnitřní části. Sudu. Ne, tam je arckelikská zbroj. V komodě. Komoda je prázdná. To kde by ta čestka? Támhle je, jak se tam dostanu. Možná tady a... Jo, to bude ono, to bude ono. Taková nenápadná malá čestečka. Takže moment, zkontrolovat výrobu. Takže prvotřídní vylepšené, ty už mám, ne? My to byly mistrovské. Prvotřídní já nemám, nebo mám. Jsem možná dělal úkol, tady jsem dělat ještě neměl. Čekej, tak vlčí. Vlka 5, vlka 4. Kermoren. No nic, tak to nakonec necháme na příští díl a uvidíme. Já všechny ty sety, co mám zatím teď odemčený, najdu a vyrobím ty zbroje. A v příštím díle se, a uvidíme se v příštím díle. Takže čau.